být tak 300 metrů okolo téhle. Já si myslím. Kluci záda se. No! Ještě zpátky. Zpátky jako. Jen si ulev, Peťo. Co? Jen si ulev. Musíte s ní rychleji šplácnout o tu zem. A stejně musíte. Dřepu, ať to neodnáší sáda. To je ono, jak mrtvej tak. Pojď, Luci, pojď. Budete mít 4 minuty pauzu. Pojďme, pojďme. To je ono. Teď 4 minuty plákám. Pojďme, pojďme. A hned na čas koukněte.